Do piče, ta moja babeta skurvená. Benzín mi došel, kurva. Vysrát se na to. Hej, co do piči? Hej, já jsem se lek jako svině, hej, normálně mi to boklo pod prdeli. To bys nevěřil, hej, peťáci mi ukradli všechny lisiny do piče, slunce svítí jako kráva a já nesem ani zpětovaný, ani na pivo nemám, vole, to je v piči, lisiny piči, nečum, vole, servis. No jo, ale já scháním nějaký skero. Cože, skero, bože, tak mladé a tak blbé, hašiš kurva, ty vole. No nemůžete mi ukázat nějakého díloše tady? Ale vole, pojď za mnou, jestli chceš nějakého díloše tady ke 3 prdele. A jestli nechceš, tak jdi do kundy, hej. Jeden babeto, kurva, vole, piča, zasraná mrdá, vole. Si.